Karolinko. Natoči to. To točím. Karolinko. Ty jdeš koukat, mamo? Karolinko. Mamo. Jdu počkej, než žádnou slipnout, ale jen natači, ne mě. To je těžká. Jajky, ty už jdu muziku. Tak natači to. Tak to vem z boku. Z toho nedám do prostě. Ha. Ale pozor. Nejlíbej tu, ukážeme bříško. Jo, Koukej, Nela, chtěla. Teď není. Pojďme se dívat na to. Bavlava, tato. Jo, strido. Tati. Pustíme to bavlava, ne? Baba. Jo? To, rodinka na tripu. Pustíme to. Ne, ty na co natáčí, jí natáčí. Ty krása. Teď nedrž, ty máš sílu. Joj, jak nedrž, jak máš sílu. Koukej, jak to bylo natáčí. Ne. Ty. To natáčí normálně. Tak jo.